Po 4, ne?
že ten Juraj na to výborný, nebo? Oni nepustili. Že všechny ti, co v tom kole, tak jeli jenom dvě kola a odstavili. Já už jsem vypil baterku, má tam jenom takový žibek. Jsem furt čekal. Já mám teda ještě dvě náhradní, ale to mám pravdu. Ne.